My tady máme docela zajímavý hosty a jeden z nich je Jakub Abramson, který teda vystudoval tady v Čechách, PhD dělal v Izraeli a postdoka na Harvardu ve Spojených státech. Můžeš jenom, já vím, že to je těžká otázka na hodinovou přednášku, ale srovnat studium tady v Izraeli a v Americe? Pokusím se. Já bych podtrhnul to, co říkal Martin. Jo. I myslím si, že český školství, co se týče výuky, není vůbec špatný. Možná překvapím, ale třeba i na Harvardu jsou špatné přednášky a na Weizmannu i taky. Protože když je někdo světový vědec, tak jako nemusí být zrovna dobrý pedagog. Jo? Ale ten rozdíl je, řekl bych, ve dvou základních věcech, že tady to propojení vědy a vysokých škol si myslím, že je naprosto katastrofální, což jako není případ toho Harvardu a Weizmannu, kde studenti tam nejdou, protože, aby se kvůli té výuce, že jo, tam jdou, protože tam jsou ty nejlepší skupiny ve svém oboru a oni se učejí prostě v té skupině v podstatě tou vědeckou prací. A v podstatě ta výuka je jakýsi doplněk. Ale řekl bych, že moc bych potrhnul to, co jsi říkal o tom potenciálu. Jo? Že ten, v podstatě ten největší rozdíl je v těžení potenciálu. Že tady se nedokáže těžit ten intelektuální potenciál, jako se dokáže těžit v Izraeli. Izrael je země, která nemá nerostný bohatství, takže prostě jediný, co může těžit, je ten intelektuální potenciál. A myslím si, že to dělá dobře. A tady to prostě takhle nastavený není. A já shodou okolností taky učím na Karlově univerzitě už několik let, nejenom tenhle rok. A je to přesně, jak říkáš, jo? Že vždycky tam je skupina 5 excelentních studentů a já mám vždycky tu touhu je pozvat právě do Weizmannu. A je jedno, jestli půjdou ke mně, byl bych hrozně rád, ale i třeba ke svým kolegům. A protože tam si myslím, že by ten potenciál mohli zúročit, vybudovat a vrátit se, začít tady svý vlastní skupiny. Jo? Takže ten hlavní rozdíl je v těžení potenciálu. Já tady vidím posun, zase jsme o něm mluvili. A nevím, jestli máte si jednu zkušenost, když my jsme šli na školu, tak náš sen byl mít Nobelovu cenu. Jo. A něco objevit, prostě dělat jako základní výzkum. Já vidím stále častěji, ne u všech, ale u těch jako nejzajímavějších studentů, co vidím, je, že chtějí být Elonové Muskové a Steveové Jobsové. Jo. Že to, a to tady, jako, aspoň mý zkušenosti tady dřív nebylo, že chtějí opravdu založit firmu, že chtějí změnit svět, ale tím, že budou, že se osamostatnějí a udělají něco svýho, co bude produkovat teda peníze, ale taky změní svět. Mám pravdu? Vidíte to taky, nebo je to jenom čistě lidi kolem mý skupiny na Ochabu? Tak já si myslím, že lidi okolo vás jsou vlastně podobný tomu, jak to vidíte vy, že to vlastně jako, že to je propojený svět. Je zase. Vybíram, no a ještě to tak jako trochu je. Já třeba na ČVUT vidím jako spoustu studentů, který jako nic z toho nechtějí. Ale studenti v mý skupině, který vlastně toho s tím, jsem pracoval já jako velkou část svého života, tak ty vlastně jsou takový, že touží po impactu. A impact má prostě spoustu barev. Jakoby možná, že v minulosti impact byl jako jednodimenzionální věc, směřuji k tomu ceně. Dneska těch jako impactů je spousta. Pro někoho to je startup, pro někoho to je vymyslet technologii, kterou použije někdo jiný a pomůže třeba v úplně jiném oboru, třeba v umělé inteligenci dneska jako velká touha pomoc medicíně, prostě jako ten impact jako mimo ten obor, v kterém pracujete, to je vlastně mezi studentama malým dneska vlastně hrozně silný a já to vidím jako cenný. Pro někoho to je jako business, ale business v tom smyslu ne, že vydělám peníze, ale v tom, že se nějak osvobodím a ta svoboda vlastně se zase přetaví v tvůrčí svobodu, která prostě vytvoří nějaký další velký impact. Takže já to si by to spíš jako pojmenoval, že to je vlastně honění se za impactem, který dneska má různou podobu. A je zajímavý, třeba když jsem se účastnil hodnocení povyšování na univerzitách Velké Británii, tak tam jako i ta kolonka toho impactu vlastně má taky víc podkolonek, že na kolonka jsou citace,
ale další kolonka je jako potenciál pro transfer a další kolonka je impact celospolečenský. Takže já to vidím jako různost impactu. Možná si můžu ještě k tomu jednu věc, že já jsem tam říkal, že jak ta průměrnost. Jo. A ono, říkáme americké univerzity. Tak ono zase popravdě řečeno, americké univerzity v průměru za moc nestojí teda. Ale pak tam je několik těch špičkových pracovišť, který prostě to měnějí ten svět. No. A pak se můžeme podívat do toho Izraeli, když teda sedí do toho, a tam je kolik? 10, myslím, univerzit? Nebo 9 dokonce jenom. Spočítaj to nemám, ale je to... Myslím, že to je to 9. U nás jich máme kolik těch univerzit? No, těsně po 30 veřejných, ale a mnoho dalších desítek soukromých. Jsme stejně veliký jako teda ten Izrael. To, co chci já říct, že prostě teďka nebudu bojovat s tím, že tady máme zbytečně moc vysokých škol, to nebudu říkat, ale my je máme průměrný všechny. Jo. My potřebujeme prostě těch několik málo, aby byli špičkoví, aby opravdu se vyšvihli nahoru. Ta Karlova, ta Masarykova, třeba ČVUT, to Véška, aby několik univerzit se vyšvihlo nahoru, aby jsme nebyli stejní jako v té Americe, že vlastně v průměru to tam taky za moc nestojí. Tam jsou školy na tom středozápadě, který opravdu, jako tam by člověk nechtěl studovat moc asi, jo. Ale mají tam ty špičky, prostě ty Stanfordy a Harvardy a tyhle, který prostě opravdu to... A my potřebujeme tady mít taky takový nějaký, ale my jsme spokojení s tou průměrností a dokonce celý systém, podle mě, hodnocení a všeho je nastavený na to, aby jako vytlačil do té průměrnosti, aby jako, tak když plníte tohle, tak dobrý a dostanete ty peníze. Jo, takže myslím si, že to je ten, to srovna, kdybychom se měli bavit o těch školách. Já věřím tomu, že v Německu taky nebudou všechno jako Heidelbergové univerzity a špičkový, že taky tam budou ne kvalitní, ale mají tam prostě několik těch fakt, jako který si šahají. Německu měli tu excellence iniciativu před mnoha lety, která byla velmi kontroverzní, ale podařilo se prosadit speciální financování pro několik vybraných škol, které splňovaly ty nejvyšší kritéria, právě ve snaze udělat tam něco velikého. V Čechách se o tom diskutuje mnoho let, abychom oddělili ty profesní vysoké školy, které mají velký smysl a dělají důležitou dobrou práci, ale neměli by mít ambici dělat špičkovou vědu. A vedle toho Karlova univerzita, VŠHT, pravděpodobně určitě ČVUT, určitě Masaryčka, určitě Palackého univerzita, který mají tu ambici dělat špičkovou vědu a potom je hodnotit podle toho, jak splňují ambice, které si sami kladou. A to se nepovedlo, to se vlastně nikdy nepovedlo. Míla Polášek je tady absolvent Českého vysokého školství a strávil mnoho let v Bostonu. Můžeš něco říct na úrovni srovnání českého, amerického nebo jiného školství? Já jsem neměl možnost teda ve Spojených státech studovat. Já jsem tam jel na postdoka, takže to už je spíš jako práce vědecká, ne studium. Ale měl jsem možnost potkat řadu PhD studentů. A co mě pozitivně šokovalo, byl vlastně úplně jiný mindset, který tam funguje. Možná je to zkresleno tím, že jsem byl v Bostonu, což je jako opravdu hub těch nejlepších škol a institucí, to určitě jo. Ale i tak potkat PhD studenta, který vám prostě při prvním rozhovoru, když se ho zeptáte, co chce dělat potom, tak řekne, no já chci založit firmu, biotechnologickou a vy se ho zeptáte, a s čím přesně? A on řekne, to ještě nevím, ale já na to během toho PhD studia přijdu. Tak to je opravdu šokující. To jsem v Čechách nikdy nezažil, ale tam je to běžná realita, že takto vlastně ti mladí lidi uvažujou, když jdou studovat. Prostě nejdou studovat proto, aby získali ten papír, ten diplom, ale opravdu, aby získali zkušenosti, nejlíp od někoho slavného. Prostě oni se derou do těch skvělých laborek, že jo? Aby získali tu zkušenost a vstřebali prostě i ty zkušenosti s tím propojením s biznisem. Přesně jak si říkal Honzo, vize toho, chci být jako Elon Musk, být velmi úspěšný v podnikání, ale v nových technologiích, tak to je opravdu úplně jiný mindset, který prostě nám bohužel chybí. Mně se hrozně líbilo, co říkal Michal Pěchouček, hned ti dám slovo, Moniko, protože to je důležitý. Mít impact, jo, tady
A pořád i na té univerzitě, když mluvíme o podnikání, biznesu, firmách, tak je to ten odporný zisk. Vy jako vlastně jste ten materialista, který místo, aby studoval, pracoval, tak jako chce vydělávat peníze. Praktické použití, to je skoro jako, no, bývala to skoro neslušná slova, ale tady jde o impact, my chceme změnit svět. Tady nejde o to vydělávat peníze, ty přijdou a bude to fajn, ale my chceme měnit svět. A na téhle planetě je vlastně, aspoň jak já to vidím, až ku podivu málo míst, kde jsou ty huby, kde se mění svět. Jsou to určitě obě pobřeží Spojených států. Je to možná okolí Cambridge a Oxfordu v Británii. Je to určitě Benelux a místa kolem našich přátel v Zlovaně a jinde. Ale je to Izrael. A Izrael se přezdívá někdy jako Startup Nation. A já jsem hrozně vděčný Neuronu a Martinu Fuskovi a dalším iniciátorům, kteří rozjeli zvláštní akci, kterou ve spolupráci s Izraelem máme. Monika možná o něco řekne víc. Tak určitě já mám velkou radost, že Martin vlastně přišel s nápadem, že bychom mohli podpořit stáže a vysílat vlastně mladé studenty právě do Izraele, i ty mladé doktorandy, aby PhD studenty, aby se vlastně, aby viděli to přemýšlení, ten mindset. Jestli chceš, Martine, trošičku k tomu říct, protože to byla tvoje myšlenka, která se neuvěřitelně ujala. My jsme vlastně minulý rok měli nultý ročník a v letošním roce jsme byli opravdu velmi překvapení, kolik lidí se přihlásilo a jaký je o to zájem. Je to radost, že ten zájem je, to je super. Ta myšlenka byla úplně jednoduchá. Já jsem pracovně byl několikrát právě v Izraeli, ať už teda na Weizmannu nebo na jiných pracovištích, a uvědomil jsem si, jaký je tam rozdíl. A zase to není až tak úplně jako magické kouzlo, které by se to, ale zažít to tam, vidět, jaký tam je ten, jak se to řekne správně česky, drive teda, jaký s tomu přistupujou. A ty studenti, jak se chovají a všechno, tak jako jsem si říkal, proč neskusit podpořit. A bohužel, že ty programy evropské, které jsou ty Erasmy, oni jako jsou, je Erasmus Plus, který sice by mohl pro to Izrael být, ale nějak se to nerealizuje u nás. A tak jsem se rychle zeptal právě na Karlově univerzitě, na studijním oddělení a dalších, jestli je to problém, že by třeba někdo magisterský student, respektive začínající PhD student, tam tako na 2 měsíce odjel, a zjistil jsem, že problém to není. No tak jsme to rozjeli a zdá se, že zatím, zaklepejme, že zatím zájem je, že jo, po prvním tom nultým ročníku, kde se hodně, a tam spíš bych chtěl hrozně poděkovat jednak Neuronu, ale i Lindě Štucbartový a dalším a Deláně Mikulášový z velvyslanectví, které jako velmi v tom pomohly, protože ono to není vůbec jednoduchý a ono s těma Izraelcema se taky úplně nesnadno jedná. Některé vízové věci a pracovní povolení a bezpečnost práce taky není úplně jednoduchý vyřídit. Nicméně teďka myslím si, že už máme 11, letos pojede. Přesně. A přičemž se hlásilo, myslím, víc než 20 lidí. Takže je vidět zájem a já jenom doufám, že prostě se jim tam bude líbit a že budou mít z toho dobrý pocit. Vím, že když jsem o tom mluvil s paní velvyslankyní Izraele, jako při prvním kontaktu, když jsem přijel, já jsem jí říkal, že něco takového plánujeme, ta z toho byla úplně nadšená, že jo? Protože ta interakce je jako ožádána a myslím si, že je úplně super. A nejde jenom o tu vědu, ale myslím si, že jde i o to prostě propojovat ty dvě země, které jsou si blízko tak strašně dlouho už. Takže jako je to bezvadná věc a jsem hrozně rád, že jsem našel u Moniky a u ostatních v Neuronu podporu v tomhle tom. No. Takže teďka už to běží a jsem za to velmi rád. A myslím, že máme. Tam je vlastně, my si to i můžeme ověřit, protože právě tím, že máme Kateřinu vlastně připojenou online. Katko, vy jste vlastně absolvovala tu stáž ten minulý rok. Jestli nám vlastně řeknete, jestli je to něco, co opravdu přináší a někam posouvá studenty? Určitě, protože vlastně díky této příležitosti jsem měla poprvé za celou dobu svého studia blízkou možnost se seznámit s transferem, což je možná trošku smutný, když se vezmete, že teď jsem ve druhém ročníku
PhD a skoro jsem ještě do téhle doby neslyšela o tom, co to vlastně vůbec transfer a komercializace je. Tam jsem měla možnost se s tím seznámit, získat spoustu informací jak od paní profesorky Gouzes, u které jsem byla, tak od jejich studentek a tak i od centra komercializace, které tam každá univerzita má, o tom, jak to tam probíhá, jak se projekty plánujou, s tím, že projekty se tam plánujou s tím, že víceméně je 100% jistý, že ten projekt, ten jeho výsledek půjde do transferu. Skvěle, takže je to víc teda vlastně i o té praxi. To znamená, jako, že se vy podíváte i do toho biznisového prostředí, abyste viděla, jak oni vlastně přemýšlí. Ano, já jsem tam měla možnost mluvit i se zástupci firem, kde ty firmy byly vlastně překvapený z toho, že když já jsem jim říkala, že u nás univerzity a firmy moc nespolupracují, tak oni byli jakože proč, pro firmy to je skvělá příležitost získat ten základní výzkum, získat ty prvotní data, který oni pak převezmou, dělají to ve větším a tak nějak přeskočí ten jeden krok, který by je zdržoval a který za ně udělá ta univerzita, to pracoviště. Moc děkuji. Já teda sama jsem slyšela, že i třeba ve Švýcarsku je toto hodně velká praxe, že vlastně většinou studenti i po ukončení střední školy, že většinou jdou do toho biznesu, než se rozhodnou, že jdou na tu vysokou školu. Máte někdo nějakou takovou zkušenost také s tím? Jakoby promíchání toho, té praxe s tím studiem? Já teda můžu říct, že za studií na Univerzitě Karlově v podstatě ten program žádný nebyl, neexistoval. Měli jsme nějakou exkurzi asi týdenní po pár podnicích a upřímně... Často ono, dost depresivní. Ano, ano, přesně, to jsem chtěl říct, protože jako nebylo to nic inspirativního pro mladého chemika, který je nadšený dělat skvělou vědu a vidí, jak vlastně ten průmysl jede rutinní výrobu a vlastně téměř nedělá žádný zajímavý výzkum. To je zase obrovský rozdíl mezi tím, jak to funguje u nás a jak to funguje třeba v těch státech, kde tam... Během mojí postdokovské stáže oni měli úžasnou asociaci postdoků, která organizovala právě exkurze do podniků jednodenní. A měl jsem možnost takhle navštívit dva velké biotechnologické podniky vlastně v Bostonu a v jeho okolí. A to je úplně nesrovnatelná věc. Tam člověk mohl za prvý se potkat se samotným CEO, který vysvětlil svoji cestu přes PhD studium, jak právě založil firmu hned po studiu a ta vyrostla a možnost potkat se vlastně s vědci, kteří najednou člověk zjistí, že vlastně se dá dělat úžasná věda i v té firmě. Že to vůbec nemusí být o nějaké jenom rutinní výrobě něčeho, ale že opravdu se tam dělá špičková věda a je to naprosto plnohodnotný job pro vědce. Takže to byl obrovský rozdíl. Já jsem nedávno na nějakém setkání průmyslníků a mluvil se o tomhle a mluvil se o transferu, ale řada těch lidí se domnívala z toho průmyslu, že transfer je, že když má nějaký technický problém s nátěrem na dveře, takže ty chemici z VŠHT jim vymyslí, jak to udělat dobře. Líp, aby to nestejkalo a nedělalo to ty fleky. Což taky konec konců se může dít, ale to není to, o čem tady mluvíme. Tady mluvíme o nových nápadech, které opravdu mění ty obory úplně. Michal chce tomu něco dodat a pak se ještě zeptám Jakuba Bramsona na něco. Michale. Je to přijde jako fascinující vlastně jako problém a přemýšlím jako během té diskuze, jak vlastně vypadá ten argument. A já si vlastně myslím, že jako v Čechách prostě není ten ekosystém. Prostě není tu ekosystém průmyslu, startupu a vysoké školy té kvalitě, jako v těch centrech, o kterých jste mluvil. Prostě tu není. A já mám zkušenost z obou stran té barikády vlastně velkou relativně. I jsem byl příjemcem peněz průmyslu, i jsem jako průmysl financoval vysoké školy. Tak přemýšlím vlastně, v čem je zakopaný pes. Já si myslím, že to je tím, že ten vztah mezi průmyslem a školama v Čechách je velmi transakční a je velmi nevelkorysý. Prostě tady chybí velkorysost univerzit a velkorysost průmyslu vlastně
jako přemýšlet jako na dlouhý horizont. Prostě já již spolupracuju, univerzita spolupracuje s firmou, tak to je prostě horizont 10 let. Prostě já chci díky tomu změnit ten svět. A to tím nátěrem, tím novým nátěrem na vrata, jako ten svět zas až tak nezměním. A tady prostě v Čechách nepanuje ta důvěra v to, že vlastně ty obě strany chtějí ten dlouhý horizont. Já povím příklad, já jsem měl možnost pracovat na Berkeley, což je jako vlastně jedno z těch externích pracovišť ve spolupráci s průmyslem, protože v Kalifornii tam se ten svět mění, tam všichni profesory mají ty startupy, všichni pracují v Google nebo ve Facebooku nebo v Apple, prostě všichni. A kdyby to tam bylo jako u nás, že když si uděláš startup, tak teda tady nesmíš jako tohle, nebo když máš tady ten půl úvazek v Google, tak teda tě nepustíme ke studentům, prostě tak by ta univerzita prostě zemřela. Ale ona je velkorysá a ona vlastně přemýšlí, jak se ten svět vyvíjí a ty modely spolupráce mění za běhu a mění je vlastně v okamžiku, kdy umělá inteligence mění svět, prostě ona chce být u toho a chce participovat. To znamená, že každému profesory vlastně umožní, aby tam měl částečný úvazek a je ráda, nikdo ho neostrakizuje za to, že prodal startup, prostě stejně to té škole nějak někdy vrátí. Já tu cítím, že ten prvek tý jako velkorysosti v tom partnerství mezi univerzitama a průmyslem vlastně v Čechách není tak vypracovaný, jak by měl být. A zase je to kulturami, dokonce, jak Martin zjistil podrobnou právní analýzou, vlastně máme všechny možnosti dělat to taky, tak a jsou pracovníci, to tak dělají. Můžete mít startup, můžete mít částečně ve univerzitě, nic tomu nebrání, brání tomu kultura, kterou tady máme, není to zvykem a čert ví, jestli si náhodou v té laborce neděláte něco pro tu firmu a kdo ví, jak to celé dopadne, jestli náhodou nepodvádíte. A tohle to je strašně, mně se líbilo to slovo, málo velkorysý přístup, kterým se jako těžko dělají nové věci. No. Pojďme se vrátit ale k těm stážím v Izraeli. Jakube, jaký to je mít studenta teda z Čech na 2 měsíce v laborce? Je to užitečný i pro toho hostitele? Určitě. Weizmannův institut má několik českých studentů a postdoků. Opravdu tam je možná více jak 10 lidí z Čech v současné době. Mají tam takovou malou českou komunitu, nebo československou. A Weizmann má obrovský zájem, jako obecně o studenty ze střední Evropy. A myslím si, že jako úplně jako přesně jako z Čech. Jo. Ta zkušenost je vynikající, nejenom u mě, ale prostě i u mých kolegů. Takže je to prostě z obou stran je tohleto naprosto výhodný. Jo, a jenom ještě bych dodal k těm stážím. Já jsem v podstatě taky produkt stáže. Tenkrát ještě nebyl Neuron, když jsem jel před 24 lety na stáž letní do Izraele, do Weizmannu. A byla to stáž na 4 měsíce. A za ty 4 měsíce měl jsem ten pocit, jo, ještě jsem si to někde jakhle zapsal, že jsem měl pocit, že za ty 4 měsíce jsem se naučil daleko víc, než prostě za těch 5 let na té vysoké škole. Jo, protože jsem měl tu možnost pracovat jako opravdu ve špičkové vědecké skupině, kam jsem se pak vrátil, nebo kde jsem pak pokračoval jako na doktorát. Takže a ještě shodou okolností se mnou v tom programu byl kluk z Argentiny. Jo, Argentina taky není nějaká světová vědecká velmoc a dneska je jedním v podstatě z nejváženějších profesorů neuroimmunologie na Harvardu. Jo, a byl se mnou přesně jako v tom samém programu. Jo, je to 24 let. A tak ono Izrael je známý, že oni hodně všechno chtějí monetizovat, že jo. A museli přežít v nějakých podmínkách, takže vlastně ten mindset se tam propsal. Je úplně jiný a je to i daný tím, jo, jste zmínila ve Švýcarsku, že prostě studenti jdou na vysokou školu. Ten Izrael ještě specifický tím, že po maturitě se nejde na univerzitu, tam jdou holky na 2 roky na vojnu. A kluci na 3 roky na vojnu. A to je prostě, myslím si, že ta největší zkušenost životní, kterou dostanou, protože tam v podstatě za ty 3 roky dospějou, jako prostě nedospějete za 10 let, protože vidíte věci a jste v takových podmínkách a musíte, jo, prostě se naučit nějak jako kreativně asi i myslet a strategicky. A to je obrovská škola, jako ta vojna. Jo? A člověk dozraje, protože plno lidí po maturitě jde a ani v podstatě neví, kam jít, jo, tak půjdu třeba tam a pak je. A myslím, že tohle pomůže ještě navíc často po té armádě. Oni odjedou na rok, prostě
cestovat do Indie, do Jižní Ameriky, což je taky obrovská životní zkušenost. Jo. Umět se o sebe ten rok postarat, jo, s pár dolarama v kapse, přežít v cizím prostředí. A když prostě tohle to máte za sebou, tak jako, pak jako určitě nemáte problém odjet na postdoktorát se třema dětma. Jo. A... No. Martin, chtěl já teda jako, musím říct, že jsem zastáncem toho principu skončit střední školu a jít na vojnu, teda ne na takovou, jakou jsme měli my, tedy, ne, ale pro bohatý, ne. Na trošku jinou, ale ono totiž tam jde o to, že skutečně to, co říkal Jakub, oni už pak vědí, co chtějí opravdu. A já se setkávám velmi často se s absolventy, kteří teda jdou na PhD studium, je jim teda těch 25 už. A oni ještě pořád nevědí, co chtějí. A vlastně to PhD studium je takový, tak jako já tady zůstanu, že jo? Protože už to tady znám a uvidíme teda. Jo? A vlastně furt nevědí ještě ty děti. Jo? A už jsou to dospělí lidi, kteří prostě by měli něco. Takže jako to si myslím, že to je hrozně důležité, že tam lidi prostě v tom mezidobí, mezi těma 18, 21 lety jako dospějou. Takže to, čímž jako samozřejmě nejsem militarista, ale jako myslím si, že má to svoje pozitiva. A ještě jenom jednu věc jsem chtěl k té diskuzi dodat z jiného soudku, že prostě zase my se tady bavíme o tom transferu a o těch spolupracích s těma. Ono to má jednu jako podmínku nutnou. Jo. A podmínkou nutnou je, že ta věda musí být opravdu excelentní. Ono se hrozně špatně transferuje něco, co je takzvaně me too. Jo, oni to změřili na Chobotnici, my to měříme na Kaprovi a ještě to změříme na něčem. A vlastně furt je to samý. Ono se to opublikuje nějak. Ale z tohohle toho nikdy ten spin-off nebude z takovýhle vědy. Jo. My jako, takže zase je to zpátky na začátek. Když se bude dělat excelentní věda, tak automaticky bude vytvářet podmínky pro to, aby si pan profesor ten spin-off udělal. Pokud bude dělat vědu, která vlastně na úrovni teda toho lehce podprůměrného až průměrného žurnálu, řekněme, tak prostě to se nedá transferovat, protože tam na tom není nic novýho. To je jenom... Trochu se vracíme k začátku naší diskuze, že bez excelentní vědy, čili excelentních univerzit a pracovíš akademie věd, vlastně není co transferovat a potom teda těžko můžeme volat pro lepší spolupráci průmyslu s vědou. Moniko, máme nějaké otázky na... Je tady spousta. Já bych nerada rozbila ten náš program, ale myslím si, že zrovna tady je otázka, proč český biznis a věda nedokáží víc spolupracovat. A zároveň, proč se na vysokých školách tak málo učí a ví o transferu. To je asi, Martine, pro tebe otázka. Ono, zase, ono to není úplně tak pravda. Jako ty školy typu třeba právě, já to znám z VŠHT, tam ty spolupráce s průmyslem je spousta. Jako je to hodně, říká se tomu, že se to jmenovalo vedlejší hospodářská činnost. A jako těch konkrétních problémů, který ta škola pomáhá řešit těm firmám je hodně, ale jsou to spíš ty problémy toho typu, nechci to jako snižovat, protože ono nátěrový hmoty, aby nestejkali, je taky hrozně důležitý. Jo. To jako ty polymerní chemici, kteří se tomu věnují, by jako nesouhlasili. Jako budulu, jako když to umí, super. Ale jsou to spíš problémy tohoto typu. To, co je málo, je, že někdo fakt něco vymyslí novýho a teďka to převrátí. Jo. To znamená, já si myslím, že ta spolupráce tam je. Často ale třeba zase narazí na byrokracii. Já si vzpomínám, to bylo na ČVUT, jedna nejmenovaná velká americká společnost, že chtěla vyvíjet nějaký, to bylo v leteckém průmyslu, že jo, a vložili do toho obrovské peníze. A pak nedokázali pochopit, proč ta škola není schopna na to koupit ty přístroje za ty peníze, které jim dali. Protože oni to musí všechno soutěžit, že jo. I když to byly privátní peníze, které tam byly, tak oni prostě nechápali, jako proč jsme vám dali těch, milion dolarů na to, abyste teda si koupili, a vy nejste schopni za dva roky si to koupit, protože oni nebyli schopni to vysoutěžit, protože byrokracie naše tomu brání, jo. Takže jako... Já si myslím, že existuje, jako, nedá se říct, že to není ta spolupráce, ale není to ten typ, že tady je prostě velký vynález, ať už je to v tom oboru IT, nebo v chemii, nebo v čemkoliv jiným, který teda jako nabídneme tomu průmyslu.
To si myslím, že se děje hrozně málo. No a teď jsem zapomněl, na co byl ten dotaz. Ne, myslím, že to byl úplně perfektní a možná, že Michal Pěchouček má z ČVUT jiné zkušenosti. Já bych se nebál těch malých kroků v tom transferu. Myslím si, že vlastně jsou důležitý už proto, že tříbej tu kulturu, dláždí nějakou cestu a já věřím, že jednou nějaká velká věc přijde a když nebudou ty malý, tak nepřijde. Takže jako myslím si, že ty malý jsou taky dobrý. Mně se líbilo, jak jste říkal, že když není špičková věda, tak není transfer. Nebo tak se nedá udělat startup. Já si vlastně myslím, že se dá startup udělat jako i z míně revolučních myšlenek, ale to, co vám dá ta špičková věda, je ten náskok. Vy prostě máte nějaký časový náskok, který prostě nikdo jiný nemá, protože prostě vy jste někde jako první a jste tam první jako vohodně. A to, že jste tam první jako vohodně, vám dává možnost udělat nějaký chyby v tom biznise. A vy to stejně potom ještě vyberete a stejně to ještě bude dobrý. S tím, co když děláte něco, co vlastně jako není zase až tak revoluční, prostě je takový trochu to mýtu, tak tam teda musíte jako perfektně exekuovat, protože tam vlastně není chyba, není prostě pro chybu. Jo. A já si vlastně myslím, že, nebo mě vždycky v životě bavilo jako víc riskovat v té kreativní fázi toho nápadu, protože pak se to nějak jako už dopatlá a to mě jako, tam já jsem jako nechtěl nikdy vynikat. Ale jsou někteří, kteří vlastně jakoby vyzobávají obyčejný nápad, ale pak tu umí dělat jako baťa cvičky a taky to funguje. A myslím si, že to vlastně jako pro tu společnost jako taky je zajímavý, že to jako není jako druhořadá inovace, že to je taky družná inovace. Ale mě teda víc bavila ta, která byla disruptivní. Já ještě musím říct, že mám ještě takové poznání, že se občas stává, že vlastně ten biznis tak trošku té vědy bojí. Nebo ty lidi v tom biznesu. Jo, třeba i znám některé investory, kteří třeba říkají, no já se vlastně vždycky bojím, když ten vědec za mnou přijde, protože já mu nerozumím. Tak to vyloženě strach, teda. Ne, že vlastně oni si neumí představit, jak věda jim opravdu může být užitečná. A myslím si, že je trošku někdy škoda, že se třeba za nima nevydají a vlastně se neotevřou a že oni vlastně ty vědci můžou jít naproti. Protože oni si myslí, že když oni na to nepřišli, co přesně chtějí, aby přišli za tím vědcem a konkretizovali, mám tenhle ten problém a potřebuji ho vyřešit, tak spíše do těch biznisů jako vpouštět, jako víc s nimi jako spolupracovat. To mi přijde, že tohle by taky mohlo pomoct, protože těch iniciativ je tady spousta. Je tady svaz průmyslu, je tady prostě opravdu takových těch institucí poměrně hodně. Vím, že vlastně ve vládě se to taky hodně na rada vlády, že jo, taky to hodně probírá, ale pořád v tom máme problém. Nikam se to neposouvá. Můžu ještě k tomu na druhou stranu. Velký třeba farmaceutický společnosti přišli na to, že daleko výhodnější a levnější je nedělat výzkum v té firmě samotný, ale obrátit se třeba na ty špičkové univerzity, hodit vědcům pár milionů dolarů a oni jim prostě přijdou s tou inovací. Jo? Jo. A třeba v tomhle Harvard a i ten Weizmann jsou jako podle mě excelentní, že ten kontakt na tyhle ty velké firmy je úžasný. A než jsem šel do téhle debaty, tak jsem zrovna dopisoval nějaký grant jako aplikaci, kde Weizmann mě dal tu možnost, že se na ně obrátila firma Novartis a hledají tyhle ty problémy a že si myslí, že bych jako mohl jim něco nabídnout. Jo. Takže a pak je to zase výhodný pro obě strany, to, že vám dají peníze jako v nějakým oboru. Není to přímo specifický. Jo. Ale oni vysajou v podstatě to know-how jako z té akademie, ale myslím, že to je důležitý. A fakt jako přišli na to, že takhle je to daleko jednodušší a levnější, než prostě investovat do svých vlastních jakoby, rozvoje a tady vlastně tomu jde. Pardon, abychom nebyli tak negativní, tak i na ústavu, kde někteří z nás pracují, Ústav organické chemie a biochemie, je dlouhodobá spolupráce s firmou Gilead, která nejenom, že platí licenční poplatky, ale dává prostředky na úrovni milionu dolarů právě na ten vyhledávací výzkum, že prostě nechá ty věce, ať si bádají, někdy naznačí, co by pro ně bylo zajímavé, ale v zásadě jim dává velkou akademickou svobodu a má tu právo prvního odmítnutí right of first refusal té licence. Čili vy to musíte nabídnout jim, ten svůj patent, a oni si můžou rozhodnout, jestli ho chtějí nebo ne.
máme už i soukromníky, kteří financují základní výzkum na našem ústavu. Jsou to první vlaštovky, není toho dost, ale máme už lidi, kteří jsou ochotně dávat peníze za základní výzkumu s tím, že pokud z toho něco bude, tak mají předkupní právo na ty myšlenky, což mi připadá jako hrozně zajímavý model. Tady ještě právě byla otázka. Harvard i Oxford spravují miliardové investice pro vlastní účely. Kdy to budou dělat české vysoké školy? Takže to nevím, kdo by na toto otázku. Tak to je otázka pro Martina Fuska. Děkuju pěkně. Ale já úplně nerozumím tomu, že spravují ty miliardové investice pro vlastní účely. Jak je to úplně přesně myšleno, tato otázka? Jo? Jestli tím je myšleno to, že... Ono, když se podíváte na hospodaření těchto škol, tak jednak samozřejmě jsou to úplně jinak postavené školy, které jsou soukromí a mají úplně jinak organizované financování. Jo. U nás máme bezplatné vysoké školství, aspoň teda v té majoritní části, a tam to není tak, že tam jako je poměrně drahé teda tam studovat. Vedle toho ty školy využívají obrovský něco, co u nás se vůbec nevyužívá. To třeba taky Weizmann využívá, to jsou donátoři, absolventi, kteří vystudovali tu školu a pak se stali úspěšnými a vracejí ty peníze tam. Jako to jsou úžasné věci, které myslím si, že ve Weizmannu je to obrovská částka ročně, kterou dostávají. Dostává institut prostě od těch lidí, ať už absolventů, anebo i jako dary od těch lidí, kteří jsou vděční za to, že ta instituce dělá tak skvělou vědu, takže to je další kus těch peněz. A samozřejmě další kus těch peněz v tom Oxfordu třeba, nebo v tom Cambridge, je právě z těch peněz plynoucí z různých licenčních poplatků, z podílů, které jsou v těch firmách. No, já bych byl hrozně rád, kdyby u nás to bylo takhle taky brzo. A věřím, že se tam dostaneme. Bohužel zatím nejsme na tom radaru těch. Tam třeba, že u toho Cambridge, teďka myslím ten britský teda v tom, tak, anebo i vlastně i o to, tam vlastně máte úplně huby firem, který sedějí okolo těch univerzit a čekají, co z těch univerzit vypadne. Jo? Já to znám z toho našeho vývoje léčiv, jako ne nadarmo, že ty AstraZeneca a ostatní tam mají prostě ty svoje jakoby centrály, který prostě čekají, kdy tam jako přijde a snaží se chodit právě do těch univerzit a poslouchat ty profesory, o čem přednášejí a dostávat je do diskuze a snažit se tam vytvořit něco právě disruptivního, co by změnilo třeba terapii nějakých onemocnění. Jo. Ale to je dost takový specifický oblast, tam je v té Anglii, potom něco je právě v té Belgii okolo KU Leuven, tam se myslím má v tom Beneluxu celkově, ale jinde to moc není. Velmi aktivní v tomhle tom jsou třeba Rakušani. V Rakousku si myslím, že se dějou teďka velké věci, protože stát to velmi podporuje i ekonomicky, budovat takovýhle huby okolo Vídně a těch univerzit. A myslím si, že to je prostor pro nás taky, kde bychom to mohli najít. A věřím tomu, že budeme spravovat jednou ty obrovské peníze, ale musíme tam dojít. No, a musíme... Asi je poctivý říct, že takový peníze už tady jsou. Zase shodokonosti spravuje náš ústav, ale zatím legislativní prostředí nám neumožňuje teda udělat nadaci a investovat dlouhodobě a to je trošku problém, který tady máme legislativní, ale...